Spousta lidí se v životě cítí ztraceně. My ale věříme, že každý může najít svou jedinečnou životní cestu, se kterou je plně v souladu a touto cestou se vydat. Nahráváme rozhovory s lidmi, kteří nás inspirují přemýšlet o věcech jinak, než je běžné a žít podle svých vlastních hodnot. Jmenuji se Vít Aura, moje žena je Lucie Aura a vítáme vás v podcastu Svojí cestou. To, jaký je svět kolem nás, náš vnější svět, neodlučitelně ovlivňuje i náš vnitřní svět. Ať chceme nebo ne, tak naše okolí z velké míry ovlivňuje to, jak se my sami cítíme. Tenhle vliv na svůj život já osobně vnímám už hodně dlouho a fascinuje mě, jak si uspůsobením a zharmonizováním prostoru kolem sebe, ať už toho, kde žijeme nebo třeba kde pracujeme, můžeme zharmonizovat celý život. Proto jsem se fakt neskutečně těšil na dnešní rozhovor s Olgou Buškovou, autorkou knihy Domov jako talíř, která se už léta zabývá prastarým uměním Feng Shui a pomáhá díky němu lidem ladit jejich vnější prostory a tím ve výsledku jejich vnitřní prostory. Olga je v České republice jednou z nejuznávanějších odbornic na toto téma a proto máme fakt velkou radost, že jsme pro vás mohli nahrát rozhovor o Feng Shui zrovna s ní. Povídáme si o tom, jak nás ovlivňují věci, které máme doma, proč vnímat domov jako živou bytost a jak přeměnit nepořádek na harmonický a útulný prostor, kde se budeme cítit skvěle. Bavíme se také o třech nejdůležitějších prostorech domu a jak je vyladit a taky o tom, jak využít Feng Shui pro podporu hojnosti ve svém životě. Dále si povídáme o jemném toku energie, který prostupuje vším a jak se na něj naladit, abychom sami mohli lépe vnímat energie prostoru. Povídáme si o významu přírodních elementů a barev a také o tom, jak nás metoda sebedotazování vždycky zavede k podstatě věci. Na samý závěr s námi Olga sdílí, jak probíhá proces navrhování interiéru dle Feng Shui a o čem podle čínského horoskopu bude letošní rok vodního zajíce. Tenhle rozhovor je opravdu nadupaný praktickými tipy a možnostmi, jak si vyladit svůj domov, ale zároveň vůbec nejde o nějaký nadiktovaný rady, který by platili pro každýho. Olga nabízí velkou řadu otázek, které si můžeme položit, abychom si dokázali tak jako jemněji nacítit naši vlastní jedinečnou situaci a podle toho se mohli správně rozhodnout. Byl to mnohem introspektivnější a víc sebereflexní rozhovor, než jsme čekali, což je podle mě úplně skvělý, protože to není jenom o otřepaných klišé typech a různých informacích, na který už se dá prach, ale o tom, jak se můžeme blíže spojit s naším vnitřním světem a tam objevit nový poklady. Stejně jako v minulý epizodě, i tenhle díl podcastu si můžete pustit ve videoformě na YouTube a lépe si tak navnímat atmosféru rozhovoru. Jako vždycky, jestli se vám náš podcast líbí a přináší vám do života hodnotu, tak si zaklikněte jeho odběr, ohodnoťte ho a sdílejte ho s těmi, kterým může být přínosem. Přejeme vám obohacující a vyladěný poslech. Tak bych nás tady rád přivítal dneska. Ahoj, Luci. Ahoj, Víťo. A ahoj, Olgo. Ahoj, Víťo. Ahoj, Lucko. Ahoj. Děkujeme úplně na začátek. Na závěr. Na začátek. Začínáme. Že může být v tomhle krásném prostoru. Fakt jako vyladěný a i o tom se dneska budeme bavit, tak se k tomu možná dostaneme. Děkuju, je mi velkou radostí, že jste přišli. Děkuji. A já bych chtěl začít, protože to téma, o kterém se chcem bavit, tak je zejména Feng Shui. Vím, že to není to jediné, co děláš, ale je to to, co nás teď aktuálně nejvíc zajímá, takže to bude hlavní předmět konverzace. A já bych chtěl začít hned knížkou, kterou jsem od tebe teď tady dostal. A jak se to vlastně stalo, že jsi vydala knížku, která se jmenuje Domov jako talíř. A mě hned, jak jsi to začala popisovat, tak mě to neskutečně zaujalo. Prostě tady vstupní prostory rovná se předkrm. Jo, a kuchyně je polévka a tak. Tak jestli to nějak můžeš popsat. Jo. Tak ten nápad se vlastně zrodil v hlavě malý Olinky. Když, já nevím, kolik mě mohlo být. Když jsem vlastně s kamarádkou Pavlínou, jsme si hráli v parku a začali jsme psát si spolu knížku, vlastně probouzet tu fantazii. Myslím, že se jmenovala Můj kamarád pes.
A jsem si tak nějak zasnila a řekla jsem se, až já budu velká, tak vydám knížku. A byla jsem už velká a nic jsem nevydávala. Ne, a prostě jednoho dne, furt mi to jako blokovalo, furt jsem si říkala, nemůžeš nic vydat, nejsi spisovatelka, vůbec nevíš, jak se to dělá. A pak najednou prostě mě ta myšlenka přišla, že ten domov je jako velký talíř, že je to vlastně labužnický menu, že si týma kuchařema jsme my sami a že ty jednotlivé místnosti jsou ty jednotlivé porce a že vlastně i když jdeme někam, tak si vybíráme restauraci podle jídla, podle servírování. A tak právě před krm jsou ty vstupní prostory, protože je to ta malá místnost, většinou to bývá ta nejmenší, která má zaujmout, ale ne zasytit. Hlavní chod je obývací pokoj, ložnice, je dezert, pak jsou malé porce, pracovna nebo dětský pokoj a pak jsou vlastně zázemí kuchaře, kam nepouštíme náštěvy. A to je šatna, to je spižírna a to je vlastně nějaká komora. A tak nějak jsem si s tím hrála a ingredience vlastně jsou ty jednotlivé zařizovací předměty. A vypsala jsem to na HitHit a vybralo se na to spoustu peněz a najednou to existovalo. Najednou takže to je skrze HitHit zrealizovaný. Jo, jo. Hezký. Super. Super. Tak to gratuluju, že se to povedlo krásně. No. Wow. Mě to úplně fascinuje, protože přijde mi to tak dobře prakticky uchopitelný pro ten běžný život. Já jsem si to jenom namátkou prohlížel a prostě jsou tam takové drobnosti, jakože jak zacházet s klíčema, prostě když přijdem dovnitř, nebo jakou mít rohošku a takovýhle jako praktický typy, tak bych to asi doporučil možná na začátek úplně všem. A jsou tam vždycky dva recepty, třeba na toaletě. Jeden z receptů je, že si tam můžeme psát tichou poštu. Že tam může být vlastně bloček, do kterého můžu někomu jinému z rodiny napsat zprávu, nebo že má někde překvapení, nebo že se někde sejdeme. Mm-hmm. Protože vím si, že většinou i ve filmech, i v domácnostech je toaleta, kde jsou ty časáky. A proč si tam nepsat vlastně zprávy ze sebe? Nebo lidi chodí s mobilem, že jo? Nebo na toaletu, no. Jo, ale to překvápku, jak víš. Záchodová tichá pošta. No. To je super. To je dobrý. Jak ty se k tomuhle všemu dostala vlastně? Nebo jestli jsi ještě něco chtěla říct, tak to klidně řekni. Ne, ale jenom, že je hezký, co nechci spláchnout. Víš, co nechci, jo. Jak se to stalo, že jsi vůbec vydala tuhle cestou feng shui, ladění prostoru a tak dál? Tak mě od malička bavilo se dívat do rozsvícených oken. Taková ta jako, a vlastně já jsem vyrůstala v době, kdy byl stejný nápitek, jako v té socialistické době. A bavilo mě dívat se do těch rozsvícených oken a celkově mě jako baví dívat se, různě pozorovat prostředí. A já jsem sice vystudovala ekonomickou školu, protože starší sestra chodila na ekonomku, tak ty, Olinko, taky půjdeš, to se tě v životě hodí. A když jsem potom vlastně odešla do Prahy v 18. A tak jsem si řekla, ale já si to nechci odsedět ten život u toho jednoho stolu, já nechci to má dát ti dál. A začala jsem chodit na různý kurzy a kromě jiného to bylo feng shui. Mm-hmm. A já jsem nejdřív začala, než jsem začala s prostorem, tak jsem začala s prostorem člověka. To znamená, datum narození je nádherná takováhle sklenice, kde vlastně energie roku, která je energie dne, hodiny a měsíce. A protože já mám jako ráda to překlápit vždycky do těch přírodních zákonitostí, tak vlastně máme v sobě čtyři zvířata. Máme v sobě nejsilnější prvek, máme v sobě buď aktivní nebo pasivní energii. A to znamená, že pokud budu třeba mít v sobě silnou pasivní energii, tak to znamená i v životě, že si musím nechat čas, nenechat se do věcí natlačit, protože se v tom nebudu cítit komfortně a může mi to vyčerpávat. A takže vlastně najednou jsem říkala, wow, to je jako něco zajímavého, tak já mám silného koně, takže potřebuju svobodu, potřebuju tu přírodu, už to chápu, potřebuju mít ten rozhled, proto vždycky vlastně jsem bydlela v horních patrech, v půdních bytech nebo v posledních patrech domů. Vlastně i dětský pokoj jsem měla, jako, že ti to jako začne zaklapávat, co ti jako v životě dělá dobře a začneš vlastně využívat i ty svoje talenty, obklopovat se těma barvama, co tě dělají dobře. Tady obejvák je plný kytek, protože potřebuju tu zeleň, potřebuju se dívat do korun stromů, potřebuju jako jít do lesa, do hor a to vlastně živí to moje dřevo ve mně, abych mohla být kreativní jinak.
Jo, jako hrát si s tím. A to bylo to první, jako poznat ten svůj prostor v sobě a pak přišel ten prostor. Pak přišlo, že existuje, když někde pověsím obraz, že to je vlastně emoce v rámu a jak hodně to ovlivňuje lidi, jestli se tam setkávají nebo ne. A co to znamená, když budu na jakém místě, že budu mít hodiny, jak hodně já sama sebe budu jako stíhat nebo nestíhat. Co to znamená, když televize bude hlavní, když přijdu do místnosti, že vlastně mě zajímají ty cizí příběhy. Co to znamená, když ložnice je mezi dětskýma pokojema, že ty rodiče jsou i mezi dětma. Co to znamená, kde kdo sedí u stolu? Jestli jsem zády k prostoru nebo nejsem? Pokud je třeba obdélníkový stůl, kdo sedí v čele? Jestli ten kapitán té rodiny je to dítě, kolem kterého se to točí, nebo žena? Když žena sedí v čele a vlastně muž sedí bokem, tak ona je ten generál a pak se diví, že všechno dělá nebo že jde do té hlavní role. Takže bylo nádherný to pozorovat a z začátku vlastně jsem se držela takového toho klasického feng shui čínského. Já si říkám, a to nemůže fungovat. To nemůže fungovat, teď žijeme jako v jiné krajině, teď ty byty už jsou postavený, musím vycházet z toho a začala jsem se na to dívat jinak. Na domov jako lidskou bytost, že vlastně jaký dávám tomu domovu nádechy a výdechy, jako na labužnický meny, jako ta knížka, a různě vlastně pozorovat, protože ten domov je vlastně nejintimnější prostor našich emocí, ale hlavně, jak to máme sami se sebou. Ale hlavně taky je to sbírka naší minulosti. Jo, vem si jenom taková skříň. Proč nosím tohle, proč mám tohle oblečení, který nenosím? Proč se stále oblíkám do něčeho, co mě nesluší? A teď vlastně, a vždycky hezky jako jít ještě níž, jo. Co je zatím? Je to, že musíme šetřit a prostě nemůžu si koupit to, co mi sluší? Nebo je to, že si to musím unosit? Nebo je to, že prostě nevidím to hezký tričko? A to je se vším, jo. To je s knížkama. Proč mám tyhle knížky? Je to emoce, že jsem jí dostala při nějaký příležitosti, že jsem si ji koupila já, že aby nebyla prázdná knihovna s hrnečkama. Pokud mám oblíbený hrneček, jo, tak je tam stejně 6 dalších kousků, který prostě stojí a čekají. No jasně. Jo, a kde všude nepoužívám, kde se zastavuju, kde sama sebe stopuju a kde se, jo, to mně přijde jako moc hezký. No. Jak to vyprávíš, tak mě úplně napadá, že to je vlastně obrovská jako vnitřní práce se sebou. Jo, jo. Že mě ani nenapadlo takhle o tom přemýšlet. Ten o tom bydlení. Že, a říkala jsem si, proč třeba, jestli to, že třeba úplně nemám ráda jako zvát si k sobě lidi, to jsem jako nikdy ani nezažila moc ve své rodině, tak jestli je to třeba přijatý z té rodiny, nebo jestli to i vypovídá o mně něco, že třeba si nerada úplně lidi pouštím hned k sobě. Mně to přijde vlastně obrovsky intimní, ten velmi prostor. A když i svému, jak my tam máme velký jako oltář, tak vlastně, aby ty lidi přišli a teď úplně viděli ty moje nejnítěrnější věci, které spolu sdílím jenom jako se svým mužem, tak mi to přijde jako obrovský, protože člověk i čeká jako reakci, i třeba ty rodiny, jestli se mu jako vysměje, ty máš oltář místo něčeho, nebo vlastně co bude a jak na to budou reagovat. Nebo máme nějaký takový, že jo, intimní fotku tam máme někde. Takže je to takový zajímavý, jako to mluví, že jsem někdy nad tím nepřemýšlela, jako co to vlastně o mě i vypovídá. No. A téma jako minulosti v té budoucnosti, to je to velký, no. Je to sbírka minulostí a je to buď sbírka, že sbírka potravin, který má nějakou trvanlivost, ale i to v oblečení, vem si, že já mám ve skříni, nebo jako máme ve skříni v oblečení, který nám sloužilo nějakou dobu, ale my se jako lidi vyvineme. Už se v tom necítíš. Nebo prostě žiješ s jiným člověkem a už prostě, ale furt to nosíme a je to emoce, barva, tvár, všechno, vem si, že v jiném tričku vypadáme jinak. Ale hlavně opravdu ten domov, přesně, ten nejlepší jako takovej pohled do sebe. Protože tam seš nahá, tam si opravdu pozveš lidi, kteří tě vidí, jo, takhle to mám já, tohle je pro mě důležitý. A teďka vlastně to o obrovský důvěře, vlastně sundání masek. Ale ne vždycky umíme u toho vchodu odložit boty, kabát, klíče, ale i vlastně tu pracovní stránku sebe nebo prostě ty masky zpomalit a zjemnit se a říct si svýmu tělu, hele, už nemusíš makat, hele, už nemusíš jako prodávat, už nemusíš jako cokoliv ten člověk dělá. A jestli vůbec umíme regenerovat. Kde vůbec
jako fakt jsme k sobě otevřený. Jo? Hmm. Jestli i v komunikaci mezi dětma, mezi partnerama, jak hodně pomenuju tu komunikaci, jenom zvolím tyhle slova, aby nebylo jako něco, aby byl klid. Jak se uzavírám, jo? Do čeho se uzavírám. To mi jako přijde nádherný. Já právě říkám, milujme svůj nepořádek, jo. Protože i ten nepořádek jsme my, protože všude máš jako, že se upozorňuje a usmívejme se a světlo a časáky, všechny jsou na tom postavený. Některý různý jako programy. Ale milovat svoji tmu, jo. Šťourat se prostě do těch svých traumát, ty jo. Utíkáme, jo. To bolí. Jenomže bez té bolesti se nepohnu dál. Sportovci, kdyby to nebolelo, neudělají lepší jako výkon. Mě by zajímalo, jestli Feng Shui pracuje i s energiema v okolí třeba. Jestli to je, že si vyladíš svůj domov a tím pádem se ovlivníš jako tím, co máš uvnitř. Jo. A nebo jestli, když žijeme třeba i takhle v barákách, kde je jako zbytu, jestli to ovlivňuje vlastně ty energie ostatních. Ano. Ano, je to vlastně i o tom, kam máš výhled, jakýho pokoje, proto vlastně, když si člověk vybírá nebo staví, tak se kouká, který okno mě kouká do krajiny. Jo, pokud ložnice je vztah, tak kam se dívá můj vztah? A tam je to potom vlastně, co tam vidíš? Vidíš tam komíny nebo vidíš tam zastavenou plochu, ale vždycky to můžeš vlastně ovlivnit svým parapetem. Vždycky to můžeš vlastně ovlivnit sebou uvnitř. To znamená, pokud na mě bude zvenku mířit nějaká nepříjemná budova, tak já můžu, je spousta jako nápravných prostředků nebo takových léčivých. Křišťál. Kdybyste přišli ráno v 8, tak nám tady bude běhat duha. Jo. Protože to, co vidíš jako první do místnosti, ovlivňuje tvoji atmosféru. A ty parapety právě, ty tam nastavuješ. To hezký, že je to taková i laskavý pohled zvenku. Je to to samé, když to přirovnám, když přijdeš do obchodu a je tam třeba unavená, protivná prodavačka. A to může být ten nepříjemný výhled, který jako jde. A vám tě řekne 823. A ty můžeš říct jako tím úsměvem, děkuju. Jo, že nejdeš na tu emoci. Protože když by tady jsme měli výhled do nějakého nepříjemného prostoru a já jsem si to tady neošetřila, nebo jakýkoliv člověk doma si nedá ty hezký věci, na který kouká, tak ho může ovlivnit ten nepříjemný výhled, že i on může jít do smutku. On může jít do nějaký, deprese nebo prostě naštvání. Je to jako, když si vlastně oblíkneš něco, co tě dělá dobře. To je zajímavý. A ty parapety tady jsou fakt dominantní, takže něco na tom bude. Jo. A je to vlastně i u člověka. Já si tiž myslím, že nejdůležitější je spodní prádlo. Protože je nejblíž na naší kůži. Hele, tohle si bereme pro ostatní. Kabát si bereme taky pro ostatní pro zimu. Ale co si dáš na tělo? Jakou barvu, jaký tvar, jakou krajku? Jak se mám ráda? To je to intimní. Ale a co, když nikdo nenosí spodní prádlo? Tak se má ještě radši. Ale přesně, třeba nepotřebuju, nebo to, tam je to potom, jako jak to opravdu každý má. Kdo třeba nenosí spodní prádlo, tak to může být, že jsi k sobě jako otevřená, jo? Nebo jako tam je fakt nádenicky, jako co je zatím. Jo? A je hezký opravdu pozorovat, jak říkám, nepořádek je kámoš. Protože jak máme myšlenky jako v hlavě, které se nám furt točí, tak i ten nepořádek, že ho nedokážu uklidit, že ho tvořím, kde ho tvořím, v jaké místnosti, tak je to i o tom, že já pořád o něčem třeba přemýšlím nebo nedokážu najít řešení na nějakou věc venku. Jo. Pokud budu tvořit nepořádek u vchodu, tak to je životní cesta. To je vlastně, vím vůbec, já sama se sebou si rady. Jenom říct to díky, teď se v tom plácám. Jo. A nebo si říct, hele, teď to kupím, teď nedokončuju. Znamená to, že teď, když člověk se rozhlídne, co poslouchá tenhle rozhovor kolem sebe, a najde tam nepořádek, tak hned se má pustit do zbavování se toho nepořádku, aby se mu projasnila tím pádem i mysl? Myslím si, že ne, protože to je pak tlak. Něco mi řekli teďka jako do uší. Ne, já si myslím, že spíš si vcítí do svého pocitu, co ten nepořádek se mnou dělá. Proto tam mám, jestli je to ochrana, třeba dokončit něco. Jestli je to, že fakt jako se hledám
A klidně říct, jako dát si rozhovor s tím nepořádkem. Hele, můj milý nepořádku. Co znamenáš? Přesně. Hele, kdy, já vůbec nevím, kdy tě chci uklidit. Jak už tveš mě. Fakt mě tady vadíš. Ale ty vůbec nemám sílu tě uklidit. Dneska ani zítra. Ty jo, vůbec. A hlavně nejseš můj. A to mě vadí nejvíc, že seš mýho partnera dětí. A to mě irituje nejvíc. Že si, ale to bývá, že si nejvíc všímáme v prostoru, jako cizího nepořádku. Jakože tady máš to tričko, ty panožky, ty knížky. A tam je to hezký. Já to třeba z vlastní zkušenosti. Já když synům jako jsem přišla do pokoje a dala jsem jim tuto ratata matku, jako jak to, že tady máš bordel a tak se nám jako podíval syn a řekl, protože na mě mluvíš, mami, tím úředním hlasem. A já jsem si uvědomila, že nemůžu po druhým chtít, aby měl pořádek, když já ho nemám sama v sobě. Takže pokud chci po někom jiným, aby si uklidil, tak nejdřív já si jako projdu, kde já. A pak můžu teprve říct, to je dobrý. Prosím tě, můžeš si tohleto jako nějakým způsobem vyřešit? To je super. Protože hledáme, a když to vím, jako hledáme vždycky chyby u druhých. No, vidíme chyby u druhých. Takže jako, kde je to fakt moje a co mýho mě irituje, anebo mě rozčilo jenom ty věci po druhé. A dát si fakt s ním rozhovor, s tím rozhovorem, teda s nepořádkem. Já vždycky říkám, že nepořádek je jenom předehra k pořádku a záleží na každém, jak si ji udělat dlouho. Takže to může být radostný proces, protože už víš, že přichází ten pořádek. No jasně. A hlavně, ale může to být i o tom, že člověk dokáže vytřídit knížky. Ale nedokáže třeba vytřídit oblečení. Jasně. A proč? Případ, a proč? To je můj případ třeba. A co to znamená? No. Že já jsem udělala krásně před Vánocema knížky, celou knihovničku, jo, hned jako tady co dám pryč a takhle. A pak teď jsem si jako otevřela tu skříně. Ty vado, tak to asi nedám tohleto. Tak později. No, úplně, mně to přijde jako, že vlastně třeba z mýho pocitu, že nedokážu nějaké věci opustit, jo? Že se vlastně nejsem souhodu s tím, jestli jako to už pouštím a takový to, že jak má toho člověk jako třeba víc, tak co je to esenciální pro ně, co opravdu jako pak stejně jak zjistíš, že nosíš pár oblíbených věcí a vlastně ostatní 20%. No, nepotřebuješ. A tam je otázka, proč, nebo nosím všechno, jestli nosíš všechno. To nenosím právě. Čeho se bojím to pustit? Protože ono i to oblečení, když ho jako protřídím, tak i od toho oblečení může pak dejchat. A je vlastně viditelný. Já pak vidím ty věci. Je to fokus. A je jedno, jestli to je v oblečení, jestli to jsou koníčky, jestli jsou to přátelé, ta zasycenost, zahlcenost. Proč potřebuju mít tolik látky, do čeho jako, protože to nám dává statusy, oblečení nám dává status. Jasně. Je to fakt jako hezký, víš, to jako se zastavím. To je fakt dobrý, jo. Jako sám se, a který barvy mě dělají dobře, který mě jako rozsvěcujou, který mě utlumujou, proč chodím v tomhle, proč tohle nedokážu pustit. To je velký vnitřní proces. Velmi. Mě právě zajímalo ještě vůbec, než jsme začali nahrávat, tak já jsem i z tvýho webu měl takový pocit, že vlastně feng shui jako není o tom mít nabiflovaný nějaký poučky, že tohle tam, ale že možná z víc než 80% je o nějaký naší vnitřní intuici, moudrosti. Tak jak to vnímáš ty? Jestli třeba každý, koho tady to téma láká, tak jestli se to zvládne naučit, nebo je potřeba fakt nějak mít hodně vytříbenou tu intuici? Já na svých workshopech a kurzech vlastně učím dívat se právě, co je zatím. Že nevycházím z toho klasického dejte si třínohou žábu ke vchodu a radost přichází od východu. Ale právě, co je zatím. Proč se nejraději cítím v koupelně? Co je tam ta esence? Je tam, že ze sebe spláchnu ten den. Je to o té sprše? Nebo je to o té vůni toho krému? Je to o tom, že se tam na sebe dokážu podívat do zrcadla a říct si, jo, i s vráskama seš pěkná. Je to o tom, že, ale taky tam můžu vidět, že tam mám spoustu tubiček a že nedokončuju.
A proč utíkám dokončit tu bičku a otevřu jinou? A už se tě to jako, víš, jako v každé místnosti se dá nádherně číst, jo. A přenést tu esenci té koupelny i do jiné místnosti, fajn. Takže koupelna je pro mě skvělá, že mě dělá, já třeba moje nejoblíbenější místo doma je vana plná bublin, jo. Takže jak tu esenci toho uvolnění, toho, že se prostě jako nemusím nic, ležím v té vodě, můžu přenést i do jiných místností. Je to jemný nějaký povlečení? Je to ta vůně té pěny, aby byla vůně i v jiný místnosti? Je to ta hřejvá deka? Můžu se natáhnout na gauč stejně jako do vany? Ne a proč? Třeba je skvělá věta. Já ji moc ráda používám. Je to lehký nebo těžký? Když si u čehokoliv, co vlastně děláš, položíš otázku, třeba s tím nepořádkem. Budu mít nepořádek a řeknu si, je to lehký nebo těžký teď ho uklidit? Když ti vyjde lehký, tak je to super, je to easy, uděláš to hned. Není tam žádné jako to překážka. Když je to těžký, tak je to, jdu přes sebe. To znamená, bude pro mě lehký nebo těžký, když teďka s ním čokoládu a pak to budu uklidit. Bude pro mě, je pro mě lehký nebo těžký, když půjdu na vycházku, do kina, do sauny, s kámoškou někam a ten nepořádek uklidím v sobotu. Najít to, kdy to bude lehký, kdy je tam ta cesta otevřená. Takže takový jako umění správního načasování trošku. A ptání se taky, že jo, sám sebe otázek. No. Stát se otázkou. Stát se otázkou. To je hezký. Protože jakákoliv odpověď je smrt. Je vyřešeno. To úplně přijde jako název podcastu, stát se otázkou. To je krásný úplně. Stát se otázkou. I když budeš v jakým, mě to třeba pomáhá, když jsem v jakýmkoliv propadu, jak to může být ještě hezčí. Ty si zvedneš tu hladinku, ty se dostaneš vlastně do něčeho jiného, protože i když se teďka budu cítit nějakým způsobem, fakt jako hustě, tak jak to může být hezčí, tak to neznamená, že to je blbý. Jasně. Tak to je jako... je skutečně ta emoce, kterou mám v sobě, je skutečně moje? Nebo jsem si ji někde na sebe jako od někoho natáhla? Mě to trochu připomíná takový, co jsme se vlastně my učili na jednom retreatu, že vlastně žádná energie není špatná nebo dobrá. Je buď lehká nebo těžká. Ano. A že tu těžkou můžeme transformovat do té lehké. Ano, ano. Tak to je vlastně... Ano. Jo. No, to je super. Jo. Právě z vlastní zkušenosti, já jsem před pár lety absolvovala takový kurz od Mary Diamond a tam jsme vlastně řešili i ty strany a co máme mít podle jakého roku, v jaký místnosti a tak. A ty jsi říkala, že jdeš úplně jako jinou cestou, tak jako používáš nějaký z těch pouček? Jo, já jsem prošla taky Mary Diamond, to je super. Ta je pro mě úžasná. Používám, vycházím, že prostě tadle ten sektor domova je dobrý posílit třeba těma kytkama nebo tou dualitou, nebo když se podíváme na plánek bytu, domu, že není to pravidelný tvar, že tam nějaká ta část chybí, že to je možný doplnit. Určitě. Ale potom mě zajímá, co je zatím. Co je zatím. Protože teď tady sedí tři oblečený lidi, ale co máme uvnitř? Dozvíme se to vůbec za době našeho setkání, jo. Kam až pustím fakt jako člověk? A který hodí? Dobře. Já se slíknout. Jo. Jo, to je hustý. Jo, a třeba černá barva, když je černá barva jako spodní prádlo, tak je to prezervativ. Jako ještě, že mám světlý trenky. Člověk, jako myslím to tak, že člověk se uzavře ve svých emocích. Člověk, když je v černý, většinou to bývají ty návrháři, když mají, že jo, přehlídku, všechny ty modely, co tam chodí, je modelky, tak jsou barevný a návrhář pak vyjde v černý, aby byly viděty. Když černá barva je nádherná, jakože vynikne, ale taky drží mě emoce vevnitř. Černá je hlubší barva, když to vemu z hlediska těch prvků. Černá je hlubší barva vody. To jsou už ty tůně. Proto, když někdo umře, dřív se chodilo rok v černý. Protože člověk se držel v těch emocích, v tom smutku. Rok. A jestli jako ta už nenosí černou. Víš, jako, jak to jako bylo dřív. Puberťáci, nebo jaký nejčastěji šahnou barvě. Černý. Lidi, co mají smutky, deprese. Černá. Jo, a někdy je v pořádku černá, protože je krásná, je elegantní, ale jsem zavřená. To já jsem si uvědomovala, že za poslední roky mě to vůbec k černu nepouštělo, že jsem pořád měla světlý barvy, jako růžový a tak, až teprve, nevím, tak někde před dvěma měsíci jsem si to vzal a říkám,
A taky jsem měla pocit, že vypadám starší. To byla ještě taková jo. další věc, ty černý, ano, že jsem ano. taková smutná a ano, taková jo. jako smutná a jako starší. Jo. A vlastně tak před dvěma měsíci jsem se k tomu trošku vrátila a přijde mi to právě elegantní, ale mám to jenom nikdy, jakože když na to mám jako náladu. Ale ona černá barva je krásná barva, když si ji beru vědomě. Když vím, že mám černou, že mě sluší, nebo že ji potřebuju, nebo něco, tak je to v pořádku. Ale pod černý tričko a černý kalhoty si můžu vzít nádherný červený prádlo. Prostě dát si tu barvu jako na tělo. Protože jasně. červená je vášeň, červená je radost, červená je prostě jako odvaha. Opečovat se a pak si vemu jako ten... tu černou provostatní. Mně přijde, že je neskutečně moc jako směru, kam jít tady s tím. Jo. Že takhle bychom se mohli povídat jo. fakt hodně dlouho. Jo. A ještě by mě zajímalo, někde jsem čet větu, tuším, že právě od Mary Diamond, že vlastně to naše okolí nás celkově v životě ovlivňuje až z jedné třetiny. Ano. Že další třetina snad, jsou, nevím, jestli jsou naše myšlenky nebo něco takového, další třetina pak nějaký karmický vesmírný věci. Tak jestli tak... Jo. No. Já to mám tak, že právě je to opravdu na třetiny. A i ta trojice, vlastně vem si, že jako i v životě je hodně jako důležitá ve všem. Jednu třetinu ovlivňuji já jako člověk, jako Olga, jako teď, že prostě tady jsem s váma já jako žena. Jedna třetina je to prostředí. 33% je každý. Jak si nastavím domov, tak se budu cítit, tak se budu uvolňovat, tak se mi to bude měnit. Takže je to prostor, je to člověk a je to čas. A to jsou třeba ty talenty z toho data narození. Ale to je taky, že jiná věc se tě líp daří ráno a jiná večer. To znamená, a proto se říká, buď ve správném čase, ty jako člověk, čase na správném místě. Protože když... Máš full house 100%. Jo, jo, jo. A cokoliv máš nad 50%, tak ovlivňuješ. Takže vlastně stačí 51, 52, vlastně. Jo, a nebo něco, že jo, tak nikdy nejsme jako 33% každé, jo, ale když se zaměřím, jako čím se blokuju v prostoru a odstraním to, super, mám plusový body. Když se zaměřím, v jakém čase, co chci udělat, super, mám plusový body. A když já jako člověk nějakým způsobem pozoruju, co to se mnou dělá, mám plusový body. Jsem nad 50, jsem 60, 70, 80, bingo, 90. To přijde fascinující úplně. Jo. Třeba zajímá, jestli je jako dobrý vidět aspoň ty základy toho feng shui, aby když člověk jako vůbec třeba není propojený s tou intuicí, tak aby aspoň ty základní věci měla pořešený i v tom bydlení. Třeba prostě, kdy máš jako sedět ohledně jako dveří, nebo kde máš mít postel, mi to přijde tak důležitý, protože jsem vlastně se v minulém jako bydlení vyzkoušela mít jako různě i hlavu při spaní. A neskutečně to ovlivňuje prostě spánek. Jsem byla překvapená. A teď mi přijde, že čím dál víc člověk jako za sebou nějak pracuje, tak už ani jako nevím proč, ale někde si intuitivně sednu. A pak třeba zjistím, jo, hele, tohle nikdy mi někdo řekl, že to, a propojím si to vlastně s nějakým pravidlem z feng shui. Takže jestli je dobrý aspoň nějaký třeba základy, jestli bys třeba i řekla takhle. Pojďme na to. Tak když jsme u té trojky, jo, tak tři důležité místnosti, kterým fakt je potřeba věnovat pozornost, kterým má tě chodí energie. Je to vstup. Protože tam vlastně otevíráš ty dveře, tam chodíš ty, tam chodí nové příležitosti, tam chodí návštěvy, tam chodí tvé myšlenky. To je vlastně ta první energie, která vstupuje. A představte si jako vodu. To znamená, já vlastně spolu se mnou pouštím tu energii, která vlastně teče. A čím víc zpomalím tu energii na té chodbě, kobercem, obrazema, dekoracema, tím víc sebe jako zjemňuju a zpomaluju, proto ty vchody, aby nebyly zastavěny. Proto je důležitý, aby u toho vchodu byla fotka té smečky. To jsou ty lidi, co tam spolu bydlí, protože je to vlastně, to je moje, mám označkovaný svoje území. Proto je důležitý, aby všechny ty věci měly svoje míso, aby zrovna tam jsem nevytvářela ten chaos. Protože pokud budu přetížená, naštvaná už u vchodu, jak se budu cítit v obejváku? Jo, ta hladinka mě prostě... Malá vsuvka, znamená to, že když si dáme třeba obraz té své rodiny, smečky, partnera, cokoliv, tam do té vstupní síně nebo prostě předsíně, takže třeba tím můžeme navodit víc ten pocit domova? Ano. Pokud nám třeba chybí? Ano, ale nedávala bych celou smečku, jako tetičky. Ne, jakože ty, co tam jako třeba bydlí. Jenom ty, co tam bydlí, přesně. Co tam bydlí, jo. Pokud tam bydlíme dva, jenom nás dva, vysmátý, pokud jsme se psem i s tím prostě chlupáčem. Nevím, jestli bych se fotila úplně s rybičkama, jo, ale na děti to úžasně působí, protože vidí ty svá pilíře, mámu a tátu. A je to vlastně, máš tam otisk toho blízkého člověka, s kterým sdílíš ten nejintimnější prostor.
když odchází, když přicházíš. Hezky. Hmm. A je nádherný pozdravit i ten prostor. Protože vlastně jsem tady. Hmm. Jo, jako teď ze sebe. A vlastně nádej, výdech si dát i u toho vchodu. Protože sundávám vlastně to, co nosím ven, zpomalit se. Protože domov je nejkrásnější místo, jako zpomalit se do té jemnosti. Je to vlastně regenerace. Hmm. A to je jinová energie. Hmm. Jo, takže to máme vstup. Super. Druhý je kuchyně. Hmm. Protože tam nám jde energie jídlem. To je ta země, to je to, co je vlastně ze země, jako z hlíny, vypěstováno, co dáváme do žaludku. A v té kuchyni je vlastně důležitý. Dřív, když to vemeš, tak byly sednice. A to byla ta pec, srovnou s tou postelí, že nebyly odděleny ty místnosti. A já mám moc ráda, když je ta kuchyně s tím obývákem spojená, že to je vlastně ta moderní sednice. A je to o tom vlastně, v jaký energii vařím. Jestli když krájím cibuli, opravdu krájím cibuli, anebo jenom moje pravačka krájí cibuli a v hlavě já myslím na minulej mail nebo kam půjdu za 2 hodiny. Tak potom dělám vlastně hluchý jídlo. Nedávám do toho sebe. Nebo když přitom poslouchám podcast? Podcast je úžasný, protože ho poslouchám právě teď. Jo, jo, to je super, protože jsem s těma myšlenkama teď. Teď mě tam mluví ty lidi. Je to jako kdyby stáli se mnou v té kuchyni. Jo, takhle. To je zajímavé. Já si je pustím teď ke mně do kuchyně jako potravu pro moje myšlenky při přípravě potravy pro moje tělo. Ale musíš si vybrat, jaký podcast. Přesně tak. No. A nebejt z toho zahlcený. Jo. Super. A tam je důležitý v té kuchyni, kde jsou dveře a kam vidí kuchař, v jaký energii tvoří. Jo? Abych viděla na dveře. Protože vždycky v prostoru potřebuješ ty bejt králem, královnou, šelmou, ne bejt tou kořistí. To znamená, vždycky tě příležitosti chodí dveřma, lidi chodí dveřma. Aby když ti někdo řekne lek nebo bav, tak to lek si nedal do toho jídla. Seš úplně v jiný emoci, seš jako uvolněný. To je to samé u stolu, vidět na dveře, vidět do prostoru. Teďka jak sedíme, tak vlastně máme celkový přehled o místnosti a já mám ještě o dveří, kdyby někdo přišel. A je to o tom, že jsem úplně jinak uvolněná, protože máme podporu ze zádu zdí, obrazama, židlí a vlastně vždycky je lepší, když máš víc prostoru před sebou, protože je to ta budoucnost, vidím dopředu. Často se setkávám s tím, když lidi jdou konzultovat vlastně svoje bydlení, že jsou ty pokoje navržený tak, že dětský pokoje nebo pracovní jsou, že sedíš. Jo, jo, znám to. A já tomu říkám zetnářku, že si to jdeš odsedět ke zdi. A tam je důležitý tu zeď otevřít. Jo? Obrazem, symbolikou projektu, nebo vlastně za čím jdeš, aby si viděl tam, proč si to tam chodíš odsedět. A to jsme utekli z kuchyně. Jo, ale zajímalo mě to, tak jo, chci zodpovědět. Jo, jo, jo. Jdeš po mých myšlenkách. Jo, super. takže je skvělý vlastně vždycky vidět do prostoru. A třetí tou místností, která nás vyživuje, tak už Verich říkal jak s tím medem, jak to je s tím spánkem? Nevím. To taky nevím. Počkej, co je slačí než med, spánek? Jo, jo. Takže vlastně ložnice je potravou, že tělu řekneš, už nemusíš. Odpočin si. Če vem si, co furt chceme po tělu. Tam jdi a ještě běhej a zhubni a jo a nemysli a jak to, že tě bolí pravá ruka a furt jako ho ukolujeme, takže jako nemusíš. A tam je hodně důležitý vlastně, jakou si vytvoříme atmosféru a jaká je funkce té ložnice, protože v ložnici, a zase jsme u té trojky, trávíme 1/3 života. 1/3 života prospíme. A jaký si vlastně vytvoříme prostor, jaká postel, z jaký strany mám přístup k té posteli, s kým tam spím, jakou mám deku, jakou mám matraci, jaký mám povlečení, kam mám výhled, jaký myšlenky beru do snu, nebo tam je třeba skvělý, zakončí ten den, že já takový rituál, nebo mě baví večer, než se jako usne, si přehrát ten den, ale pospátku. To je skvělý, protože ty ho ukončíš a už si ho vlastně, už nemáš otevřený do dalších dnů.
To je skvělý. A je to docela i náročný. Já jsem to teda dělal kvůli tomu, že jsem to bral jako takový mentální cvičení. Jo. Že pro mě jako vzpomenout si na to, co se dělo přes den, byla často výzva. Jo. A je pravda, že to tím vlastně hezky završíš. Jo. A vzpomenout, a pak si kolikrát nespomeneš, že jo? No, jak právě. Jak je člověk rychle, tyjo, kde jsem jako byla. Přesně. A co jsem jako dělala. A tam je i skvělý, když se něco stalo, jakože to bylo v nekomfortu. Přehrá to hezky. Jo. Protože pak ušetříš hrozně za konstelace. To vlastně, myslím, říká dispenza, že jo? Takový, ten, takový to přepisování toho dne. Že, no, přesně, že si to takhle přepíšeš zpětně a neskutečně, jakou to má sílu. To je hustý prostě. No, a pak věříš, že si to neukládáš. Vlastně úplně uložíš nový příběh. No. No, a nezapíšeš si tu, kterou pak budeš někam řešit, jako řešte mi tohle, já mám furt problém tady s tím člověkem. Až se to vlastně přehráš úplně poslím. Já si totiž myslím, že se nám nedějou furt stejné věci. Že se nám dějou furt ty samý, že to je smyčka. Počkej, že se nám nedějou rozdílný věci. Rozdílný věci. Že se nám dějou ty samý, jenom se mění kulisy, herci, emoce. A jenom jde o tom, jak já to pochopím, co si z toho jako vezmu. Teď to myslíš jako, že každý den se děje... Nebo jak to teď myslíš? Myslím, že každý den se děje stejně, ale že určitá věc mi spouští různý, jako stejné emoce. A může to být jiným člověkem, jiným prostředí. Mm-hmm. A jenom jde o to, jak já to pochopím a jak to pustím, nebo jak já začnu chovat se jinak. Jo? Hrát vlastně si jenom s tím, že když se cítím teďka takhle, tyjo, teď tohle už se mi stalo. A zase z toho utíkám. Takže zase jsem v té smyčce, že když něco zažiju, tak z toho uteču. To jsme od toho pozorování. To je krásný. Tak teď jsme měli teda tři hlavní. Je to vstup, je to koupelna, teda je to kuchyně a je to ložnice. To jsou tři hlavní. Jasně. Výživy. To jsou místnosti výživy. To znamená příchozí energie, energie do žaludku a energie spánku. A ty jsou klíčový. Zaměřit se na to, co tam mám, jak tam mám, jak mám přeplněný třeba v ložnici noční stolek, kolik fakt jako toho mám u té hlavy, jo. Nebo no ty pravda. Zastavěný, jak má někdo zastavený ty postele, tam se takhle odpočíne. Takže to jsou podle tvý kuchařky, jak se jmenují tady z té místnosti? Předkrm, hlavní chod a dezert. Jo. Tak to je jasný. A koukám, co tady máme ještě. Tak tady máme ještě polévku. To si říkala vlastně. Polévka je kuchyň. To je ta kuchyň, jasně. Malý jídla, teda pracovna a dětský pokoj. Tak možná můžeme na tu pracovnu na chvíli. Mě hodně zajímalo téma třeba, jak feng shui využít pro podporu hojnosti v životě. Nějaký, ať už finanční nebo celkově jako hojnosti. Tak možná to s tou pracovnou nějak trošku souvisí třeba. Pracovna na hojnost. Já jenom odbočím, než dojdeme do pracovny, tak třeba i o té hojnosti je, z jakého porcelánu doma jim. Jak vlastně, jak si šetřím jenom to hezký, třeba na nějaký ty slavnostní okamžiky. Nebo sem dovolu si hojnost v hezký sklíček pít každý den. Dovolu si hojnost pít hezký hornečku každý den. To je super. Dovolu si hojnost vzít si každý den to krajkový prádlo. Nebo já nevím, něco jako jiného oblečení. A to je vlastně, a potom je to o té hojnosti. Co je hojnost od pradávna? Zlatá barva. To znamená obklopovat se zlatou barvou, ať už to jsou obrazy, nebo ať už to jsou ať už to budou třeba šperky na člověku, nebo ať už to je zlatá lžička, nebo ať už to je zlatý rám, cokoliv jako zlatýho dává do prostoru, dávám hojnost. Ale hojnost je i o tom plný mísy. Nádherně to umíme na Vánoce, tu hojnost. To znamená, proč to neděláme během celého roku? Hojnost, mísa plná jablek, pomerančů, té sezónní úrody ořechů, mám dostatek. Většinou je dokázáno, když žena vystavuje hojnost jako doma v těch mísách, že muž neodchází z domova. To je mísu plnou banánů a jablek. Tak to je to. To je to. Proto máme tak dobrý vztah. Prostě máme plnou mísu. To je plná mísa banánu. Jo, prostě fakt jako dopřávat si během celého roku. Mám dostatek a věřit v ten dostatek. A když jdeme do té pracovny, tak tam hodně záleží, kde ji mám a co ji mám. Jestli je to, že pracuji z domova, ale pokud mám extra místnost, tak nádhera. Protože můžeš za tou prácí zavřít dveře. No jasně. Oddělit se vlastně, je to jako když chodíš někam jinam, to znamená, ta chodba tě odděluje i od toho místa, netaháš si práci domů, ten notebook, nebo ten...
Já to zrovna tam tedy, kde bydlíme, tak nemám. A právě máme to spojený, jako pracovna a ložnice, což já vím, že to fakt jako není fajn, ale prostě to tam tak je, tak možná jestli je na to nějaký tip. Pokud je pracovna v ložnici, tak já si musím být vědomá toho, že navazuju vztah v nejintimnějším prostoru, nejenom s partnerem, ale i s prací, s kterou tou partnerkou tam trávím víc času. Je to ta práce a až jako občas chvilku partnerka. A ještě je to i o tom, že jestli odcházím od uklizeného stolu, nebo tam všechny ty šanony a všechno nechám. Naštěstí uklizený. Jo, ale rozumíš, jo, protože no, když bych to tam jako nechala, tak je to vlastně moje vášeň, je tady v tom příklad účetnictví, rozdělaný něčím. Ale když já to uklidím, super, jsem si vědom, že když je to v jedné místnosti, ta místnost má víc funkcí, třeba ta ložnice, tak od téhle doby je to pracovná, od téhle doby je to prostě partnerství. Vědomně vlastně to rozdělit a klidně i vyvětrat. Jo. Pustit hudbu, vůně, prostě pětismyslově, tu místnost jako změnit. Jo. Nádherné je třeba zvonek. Zvonek je skvělej, že prozvonit rohy, prozvonit jako nad sebe. Nádherně zvonek jako odklepává, vytřít nebo převlíknout povlečení, ne po každém jako. Každý večer po práci, jo, dobře. Každý už dělá sám. Okay. Ne, ale i jako věnovat pozornost, jo, takže jak hodně věnujeme pozornost tady fakt práci, můžou být zajímavý projekty, ale jak hodně věnujeme tomu svému partnerství. Nebo radši se bavíme prostě v jiný místnosti, jsme víc spolu napojení. Pozorovat to. Přijde skvělý i v rámci těch rituálů, co jsi říkala na to ukončení toho prostoru, tak to jsem se vlastně naučil díky tomu, že to právě tady máme propojený, si dělat takový svůj vnitřní rituál, že vlastně jenom uvnitř si pronesu jakoukoliv frázi, něco jako teď tady ukončuju ten pracovní čas, jo, děkuju za tu energii a končí, teď to je prostě prostor odpočinku, relaxace. Tak to mi přijde, že to taky hodně pomáhá. A většinou odcházíš i z té místnosti, ty tam jako pak nezůstaneš, třeba ten večer seš ve druhé místnosti, že jo, potom už jako a pak se tam se vracíš až na spánek. A to stejně vlastně, nejseš, jo, to si taky říkala, před tím vstupem do toho samotného bytu nebo domů, vlastně se třepat za sebe třeba tu práci, vlastně nadechnout se. A nebo když jsem naštvaná, unavená, tak si ještě obejdu ten blok, než půjdu domů. Abych to pak hned nevyprskala na ty jiný lidi. A když se vrátím do té ložnice, tak tam je i zajímavý, kde který partner spí. Aha. Tak to jsem zvědavý, teď se z tebe vypadne. Tak sváně. Pojďme na to. Tam je totiž zajímavý, když jsou dveře do ložnice, kdo je jako první u dveří. Víte. Super, když je to muž, tak vlastně on chrání tu ženu. Aha. On je tam jako ten rytíř, kdyby jako cokoliv, kdokoliv přišel. To jsem uspěl, ne? To zní dobře. A ty jsi tam přišel, já už jsem tam takhle spala, víš, na ty druhý. Dobře, no. Já i když jsem vlastně tam byla sama v tom bytě, tak jsem spal na ty druhý, jako k oknu, než jako k těm dveřím vlastně, že jsem tam cítila takový jako mírný ohrožení, že nechci spát u těch dveří, no. A není to tak jednoduchý, ještě jdeme dál. A sakra. Dobře. A je to i o tom, jak je monáda. Bílej, černý kruh, tak vlastně je to muž a žena. A jde o to, že když žena vlastně jakoby leží na posteli, tak když po pravý ruce má muže, tak je to v pořádku, protože je to ten yin a yang, jak leží. Jo? Ale rozumíte mi? Jasně, jasně. Jo? Když já jako jsem ležící a mám pravou ruku a po pravý straně má muže, to znamená i po pravý straně, jako někdo, jak to převádí na vnitřního muže, tak vlastně má muže po pravý straně. Tak to máme naopak. No, a teď baborad, co je důležitější teda? Se baborad, děkuju. To není na tebe. Já vím, že ne. A přesně, to jsem právě chtěla říct, to je složitější. To je právě o tom úhlu pohledu. Jestli je pro mě důležitý, pro mě jako pro ženu, jako první spí Víťa, protože se cítím bezpečnější a chrání mě, nebo je pro mě důležitější a více mnou rezonuje to druhý pravidlo, že muž je po pravý ruce. Vždycky se na všechno můžeš koukat z různých úhlů pohledu a vždycky je dobrý, jak to cítím já vevnitř. Vždycky je to nějaká poučka někoho venku, nebo z knížky, nebo čehokoliv. Ale jak já to cítím? Je to to, že mě chrání ten muž od dveří, protože když by sem cokoliv přišlo, průvan, člověk, je jedno co,
jde to od dveří, a nebo je, abych ho měla po pravici. To je zajímavé. Někdy přijde lidi, že i přijdeme do místnosti, když třeba i cestujeme, a že se mi to mění. Vlastně, že přijdu a já v tu chvíli vím, jak přijdu do té místnosti, kde chci spát. Jako vlastně vůbec se jako nad tím nepřemýšlím. Ale není to, že vždycky spím jakože napravo nebo nalevo. Vlastně se to jako mění. Úplně podle těch místností. No jasně. A teď máš třeba Víťu po pravý ruce. Jo. A no nějak jak se to ty, ale to je právě nějak, nádherný, no? Že to je intuicí. Nebo když jde, je hezký třeba, mě hodně jako baví pozorovat. Jo? Když jdou lidi vedle sebe, partneři někde prostě cizí po ulici, tak vlastně se dívá, když jde muž a žena, protože to vyčteš ty emoce. Jako slova můžeš říkat cokoliv, ale tělo nelže. Jo. Takže vlastně jak jdou, jestli fakt jdou jako ten yin a yang, a nebo to je hodně hezký. To je zajímavý, já mám takový jako zvyk, když třeba ve taneční, já jsem potom zavě tancovala, že jsem chodila vždycky po pravici vlastně, když odeš a vždycky po pravici ta žena z toho tancování. Ale potom přišel takový zlom, my jsme měli teďkom v létě naši jako spirituální svatbu. Mm-hmm. A já jsem od začátku, když jsem si to vizualizovala, jak tam půjdeme na to místo, tak jsem viděla, že bude Vítě po pravý straně. Super. A vlastně celý život chodím pořád já po pravý. I když jsem chodila vždycky s partnerama, tak jsem za ruku šla vždycky po pravý. Nějaký jako fakt zvyk. A teď jsem to viděla obráceně. A to se mě někdo taky ptal. A teď nejednou jako budeš na levo. Co to znamená? Já říkám, já nevím. Jenom to tak prostě jako cítím, chci to. A vlastně vůbec jsem se necítila dobře, abych byla na pravý straně. Aha. Tak to je zajímavé. Proč ta etiketa to má naopak, víš? No, to je zajímavé. Že vlastně jsem viděla i na těch svatbách, že to je většinou naopak, ale nějak jsem to cítila, takže jsme to udělali. Ani jsem netušila vlastně proč. A teď, jak to říkáš, mít muže po pravý straně, takže... Mně přijde, že žena jako zjemní, když je tady. A ono to může být spoustou. Že můžu být v životě zvyklá, že si spousta věcí musím udělat sama. Jo, to je i kdo sedí v tom čele stolu. To znamená, víc to řídí, víc to organizuje. A já si vždycky myslím, že žena doma má zjinovatět. Zjemní, aby vlastně dala vyrůst tomu muži. Protože pak tam je vlastně jeden muž a jeden polochla. Nemůže to fungovat. Jo. Takže i takhle si vlastně můžeme ladit ten prostor, aby jsme podporovali ty energie v sobě. Přesně, jo, přesně. A vlastně i dát si úctu v každé té místnosti, kde mám svoje místo. Mám svoje místo na věšáku? Který háčky jsou moje? Jsou to ty první u vstupu, nebo až ty dál? Který místo na boty je moje? To první, nebo až to dál? Komu dávám první jídlo? Partnerovi, dětem? Jo. A já i říkám, když aby si žena vyzkoušela mít sebe na prvním místě, když je třeba unavená, nebo i celkově, jestli to vůbec umí. To znamená, když se dávají věci do pračky, dokážu vybrat fakt jako jenom moje oblečení a dát ho tam jako první. To je hezký. A pak dát zbytek smečky. Dokážu, když budu žehlit, vyžehlit jenom svoje a pak až zbytek smečky. Dokážu, když přijde návštěva, udělat kafe sobě a pak ať ostatní. To je super. A dokážu sama sobě si to dát i na stůl. První. A až v ostatním. Dokážu si nandat jídlo jako první a pak až v ostatním. Dokážu vůbec dělat své oblíbené jídlo doma, nebo vždycky mě zajímá, co má rád partner a děti. To je nádherná hra. Wow, tak tohle se mnou hodně rezonuje. Teď úplně jsem si vzpomněla na Vánoce, že jo, rozlívání polívky, tak první se dá babičce, tomu nejstaršímu a to. A vlastně ten, kdo nalejvá, tak si většinou dá úplně poslední. No jasně. Fakt, jako jsi to nikdy neviděl, že by to třeba někdo dělal jinak. Že? Ale to je i z energie, když přijdeš domů. Jo? Nebo když přijde kdokoliv domů. Když prostě je tam jako... Tak přijde domů žena a teďka rychle navařit, napéct, nebo udělat jako večeři, rychle úkoly s dětma a sama na sebe, až když zbyde čas. To je to samé i s penězma. Když přijde peníze na účet, tak jeden den si nechá pro sebe a pak až poslat jako dál. V jakých situacích dokážeme být sami sobě na prvním místě? No to je fakt zajímavý. A může to být i třeba, i když, a když si fakt jako podíváš na celý jako domov, sedám si na první místo na gauči, nebo mám rád až to v rohu? Sedám si rád do rohu, ke stolu, v restauracích, nebo to na kraji? Z toho všeho se učit sám sebe. No, a nebo jenom pozorovat. Ale i si říct, jo super, jinak to neumím. Je to skvělý, příště to vyzkouším. A zase to neumím. V pořádku. Jaký byly třeba takovýhle věci v rámci tohohle učení, které tebe nejvíc jako nějak zajímavě změnily? Že jsi řekla, aha,
Víš, něco ses o sobě dozvěděla nebo si něco změnila ve svém domově a najednou se ti proměnil nějakým způsobem život? Který pro mě byly aha momenty, že jsem se začala dívat jako jinak. Něco takového výrazného, co v rámci toho feng shui fakt tě pozměnilo? V rámci feng shui... Já, tak to si pamatuju. Když jsem bydlela před nějakýma 20 lety, když jsme se nastěhovali vlastně do prvního bytu a to jsem vůbec ještě o žádném feng shui nic nevěděla. A tam byly právě holý zdi a já jsem říkala, velká zeď, velký obraz. Vůbec mě nenapadlo jako přemýšlet na nějakou symbolikou, jo? Jako co na tom obrazu je, jenom že aby prostě zeď byla plná. Tak až potom jsem si koupila nějakou knížku o feng shui a vlastně podívala jsem se na ten obraz v ložnici. A tam byly kliky, háky, jo? Jenom aby byl prostě velký obraz. To je fakt jako zajímavý pozorovat. A nebo když jsem začala studovat reiki, tak jsem začala pracovat s těma symbolama a najednou z vedlejší místnosti se vozvaly hodiny. A najednou jako zjistí, že fakt nějaká ta energie jako funguje. Jo? Hmm. Nebo hodně silnej a to mě možná, to byl možná první můj impuls, nevím jestli ve feng shui, ale vlastně dívat se na ten svůj život jinak a že je něco zatím, když mě ve 20 umřel otec a moje babička ho chtěla vystavit. To se občas dělá, když se jako pohřbívá, že jako ty nejbližší se můžou jít podívat na toho člověka. A já tam najednou viděla toho tátu, jak leží. A je to jenom to tělo. Jak tam fakt chybí, kolik má duše těch gramů. Nevím, 6, 3, teď nevím. Ale prostě, že tam fakt část toho člověka chybí. A já říkám, jak je to možný, jako kde to je. A to mě vlastně asi dalo nejvíc na tu cestu, hele, něco je zatím. Existuje ještě něco jiného, než prostě ta hmota. Fakt je v nás nějaká ta duše. Tak to mě asi jako dalo na to první směrování, co a jak. A pak vlastně mě začalo hodně bavit, pozorovat přesně ty prostory. Hmm. Proč se mi dobře sedí tady na tom místě? Proč zády ke dveřím se mi nesedí dobře? A je to i při jednání pracovním, jo? Není to. Proč, když mám velkou židli, je to něco jiného, nebo když se hrbím? Proč, když je koberec v místnosti a propojuje sedačku, křeslo, pufy, ty lidi mají úplně jinou konverzaci, než kdyby tam to nebyl jo. propojovací prvek. To úplně vnímám. Jo. Proč, když je kulatý konferenční stolek, je to úplně jiný bez hran? Proč je to jiný u stolu, který nemá ostrý hran? No, vidíš to, jo? Proč je to, když na mě bude v místnosti jenom ostrý nábytek, tak se cítím stažená. Jo. Je to pravda s těma kaktusama? Že a jaká pravda? Pichlavej prvek v domácnosti nemá co dělat, takovýhle kaktusy nebo něco. Tam třeba když je u vchodu, tak se říká, že na to napíchneš to, co nemáš mít dál do prostoru. Okay. Ale pokud bys měl kaktusy v obývacím pokoji, nebo hodně draceny, tak je to taková pichlavá energie za mě, ale nějaký milovník kaktusů, kdo je sbírá, ona se i sbírka od nějakého jako kus, množství už bere jinak, jo. Mm-hmm. Ale já jsem pro kulatý tvary. Jako zakulacovat všechno, zakulacovat slova, zakulacovat pusu do úsměvu. Bříško. To zrovna. Zakulacovat prostě hrany. A když to nejde, když je hranatý ten nábytek, vždycky to má řešení. Jak to může být ještě lepší? Hmm. To znamená, můžu dát kytku, která přepadává ze zhora dolů, já to zjemním. Hmm. Někdo zjemňuje, potřebuje ubrusy. Jo, propojovat. Je to ta jednodechka, jedno prostěradlo, koberec. Hrát si s tím, jako jo. Mě ještě zajímá, mi přijde, že vlastně všechno to, o čem se bavíme, tak je právě tak to, co je zatím, tak je vlastně to spojení se s nějakou tou univerzální esencí, energií prostě života. A někdo je s tím víc spojený, někdo míň. Jo. Zajímá mě třeba, jaká byla tvoje cesta, nebo spíš, jak se člověk může jako víc na tady to napojit, aby třeba víc začal vnímat ty energie v místnosti. Víš, když bych fakt chtěl jako v tom si vycvičit větší jemnost a začít vnímat ty niance, tak jestli je to jenom o tom, že prostě to budu průběžně pozorovat, zaměřím se na to, nebo na to jsou nějaké i cvičení, nebo já nevím. Tak cvičení možná na to čikung, ten proces energie. Ale za mě je to zjemňovat sebe. Cítit sebe. To znamená, když budu mít v sobě nějakou emoci, nebo někdo mi něco řekne, tak to není o tom člověku, ale najednou ve mně něco to udělalo a neutéct od té emoce. Jako teď se jako zastavit. To o tom zastavování. Jak ty jsi říkal, u toho ukončování, o tom zastavování. Tyjo, teď se cítím takhle a co to je? Jako, a najednou, když jako sama sebe zjemním v těch pocitech, tak já mám potom bystřejší vidění,
cítíš jinak, vidíš jinak, jo, vlastně je to o tom, a i pokud je to nějaké cvičení, tak se vlastně podívat, co jsem si všechno nanosila domů a proč. Protože je to fakt jako sbírka minulosti. Proč jsem těmadle věcma obklopená? Že se mi líbí? Nebo že je mám mít v obývacím pokoji? Nebo že to je nějaký dědictví rodu a nemůžu to vyhodit? Nebo jako co je zatím? Proč se oblíkám do téhle barvy? Je to, že mě sluší? Nebo že mě nebaví nakupovat, tak šahnu po prvním tričku? Že nejdu dál? Že skrze takovou metodu v sebe dotazování jdeš do větší a větší hloubky. Jo. Mě by zajímalo, jak se stavíš k minimalismu. Jakože vidíš tady. Nevíš, jakože každý to má. Odpůrce. Že někdo prostě je fakt, já to mám takové jako období, vím, že prostě tam mám nějakou jako minulost, ale vlastně až se budem stěhovat do toho nového, tak já bych ráda jako fakt tam měla jenom to esenciální, opravdu jenom to, co jako se mnou jako souvisí a co mi jako dělá radost. Takže vlastně spíš jsem taková, že teďkon se snažím nějaké věci jako dávat pryč. Že cítím, že jsem toho přehlcená prostě. Proč máme doma 12 různých šálku na čaj, když ty nějak prostě k nám takovýhle jako návštěvy nechodí, jenom protože jako jednou za dva roky tam se něco koná, to prostě, že jakože dávat pryč, co mi jako neslouží, tak jak se k tomu ty stavíš? Já nejsem úplně zastánce takového minimalismu, ale protože já potřebuji v prostoru tu měkost. Jo, a takže já tam jako potřebuji ty měkký materiály, ale samozřejmě je to i o tom, jestli umím dokončovat a vyhodit to a proč to držím. Jestli je to opravdu, že se bojím, že teď je blbost cokoliv vyhodit, nebo že to je nějaký dědictví jako že jo, rodu, nebo prostě, nemyslím dědictví ta hmota, ale ty programy. Jo, že moje babička, že jo, měla Olinko, všechno měj, všechno se tě hodí. Co je za tím, že mi tenhle prostor dělá dobře? Protože ono, můžu milovat minimalismus, ale třeba ten chaos nemím uklidit. Proto ty lidi utíkají z toho domovu úplně kam jinam. Protože jako naplánovat si vyhazování, to lepší šperu na výlet. Kde od sebe jako utíkám. A není to hned sníst tu žábu, jako vyházet celou místnost, ale prostě tak ty malý kroky, to cupitání. Teď udělám šuplík, super. Teď udělám, já nevím, tuhle hromádku papíru, super. Teď neudělám nic. Nenakládat si na sobě, jo. Jasně, jo, to jsou hodně silné otázky všechno. No. To je na kontemplaci docela na dlouhý čas. No. Jako. No. Že my jsme vlastně zjistili teď, jak máme před sebou dvouměsíční cestu, no vlastně budeme vydávat ten podcast, kdy už třeba na té cestě budeme, tak kolik jako toho máme doma, že jsme jako vázaný tím, že nás to vlastně svazuje k tomu místu a že nemáme takovou tu volnost, že si můžem někam dát do kontejneru věci, do nějaký teda garáže a odjet se na dva měsíce a pak se někam vrátíš a vlastně, co vlastně potřebujeme k tomu životu, že člověk si může jako zbalit do nějakého kufru a jako existuje dva měsíce někde úplně jinde, takže vlastně proč potřebuji všechny ty věci? Co zatím jako je? Zatím, no. A to je nádherný. Při tom cestování vem si, že nám kolikrát stačí fakt jeden baťoch, 4 trička na 3 týdny. Jo, no. A proč mám plnou skříň věcí, které nenosím? A spousta oblečení tam opravdu může být. Proč jsem je koupila? Že byly ve slevě? Nebo že jsem nějaký splín a nevěděla jsem, co mám dělat, tak jsem šla nakoupit? A tím se ale zastavujeme hrozně. Jo? Já to sama na sobě uvědomu. Já si vždycky říkám, tak tenhle víkend prostě všechno vyházím. Ne, jdu do lesa. Jo, ale říkám, jsem se si u toho otekla. Tak jako pojď, jako hodinu tomu dej. A třeba ten úklid je skvělý, buď si nařídit tu časovku. Prostě hodinu zazvoní, nazdar, chci pokročovat, nechci. Já se teď po tomto rozhovoru těším na přesný opak, protože asi 2 roky jsem si nekoupil žádný nový trika a přijde mi, že už nemám nějaký hezký co nosit, super. Takže si je pojedu koupit prostě. Takže tím, že jo, je to tak na obě strany, víš. Jo, jo. A přesně udělat si radost. A já mám třeba zkušenost s tím, co si ten rok koupím, tak to nejvíc nosím. To je pravda, no. Je to ta, protože je to ta nejčerstvější energie, co se ti líbí, je to energie vlastně toho člověka, vybíráš si to pro tuto... Pro ten okamžik. Proto třeba i prádlo do pračky, když jsi měla náročný den, tak je dobrý ho dát rovnou do pračky. A i si představit, že to vypere tu situaci, nebo že to vyčistí,
Fakt si s tím jako... To je jak moc se s tím dá hrát, víš? To je prostě neskutečný. Já jsem taková hravá, no. Se těším i na studium tady knížky, domov jako talíř. To je fakt hravý celý, takže jo. Si budeme hrát. A no. Třeba je hezký i s vodou. Hele, voda je komunikace. A to znamená, když se doma zasekne odpad. Hele, tady si to můžeme říct za sebe, že vždycky... Teď, když se něco doma jako dělo velkého, nebo to byla předzvěst něčeho, že se bude jo. dít, tak se prostě něco stalo s vodou, že přestala týct, nebo prostě se urval kohoutek dokonce, jo. Tak když jako vítě, když se nastěhoval ke mně, tak to šlo jako jedna věc, nejdřív utržená, utržená prostě ta hlavice od bezprše, že jo? Pak urvaný kohoutek, takže zase nebyla voda, pak se pokazila pračka, říkám teda, ale jako, pak se říká, že jako jste znamení, teda, že spolu nemáme pidla, teda se říká, to je jenom nějaká jako velká změna, ono se to nějak jako usadí, jo. Ale fakt za začátku to bylo tak intenzivní, to během třech týdnů, všechny tady ty, říkám, tak to už fakt a i ve snech vlastně, záchod, ve snech, jakoby voda, emoce, no, taky jo. Mám zkušenost, že vždycky, když tam je nějaká velká voda, tak to jsou nějaké emoce, takže jo. Krásně to je propojené. A třeba voda nepatří do ložnice, když jsme u ložnice, když jsme u snu, protože voda je prvek, o který se nemůžeš opřít. Voda není pevná. Voda teče a o to víc jako rozjede emoce, strachy, voda jsou strachy. Když není pevná půda pod nohama, tak se propadám. Tak s tím, jo. Jo, takže právě v ložnici potřebuju pevný čelo, u stolu potřebuju zeď nebo to. A s tou vodou je to přesně jako sledovat, nefunguje komunikace, takže něco se nám jako pokazí, nebo přesně jsou nějaký velký změny, tak to potřebujeme změnit, Jo, a ty odpady, co nedokážu dokončit? Co mi neodtíká v životě? A najednou zjistí, že nedokončuješ ani projekty, nebo že nedokážeš třeba dělat dlouhodobý věc jenom krátkodobý. Jo? Nebo že v životě můžu mít jenom krátkodobý vztahy s partnerama, dělat krátkodobý projekty, ale třeba mě to nedovoluje do dlouhodobý vztahu jít, nebo udělat dlouhodobý projekty. To je nádherný, jak tam ta paralela. Jako. Může mít vliv i to, že když třeba navrhneš někomu byt, on je jako krásný a tak, a pak si ho lidi zanesou těma věcma, tak to přestane fungovat? No jasně. Jo, no, jasně. Takže to může být se super podle feng shui, ale pak jak se tam nabalí ty věci, tak to může úplně... No jasně, protože vlastně ty to neprotáčíš, proto se říká, že když člověk jako má náročný den, měl by si jít umýt hlavu, vlasy, že jo. Když se nemůžeš hnout z místa nebo dokončit projekt, když ne jako v kanceláři, ale doma vytři, pročistit to. Protože ten vlastně práh se tě usazuje a on zhutňuje ten prostor. Mm-hmm. Jo. To je hustý, to je ono. Mě ještě zajímá, tak budeme jako se blížit ke konci, k finiši, až nějak uzavřem, ale pár otázek ještě dáme na závěr. Mě zajímá, když navrhuješ takhle prostory vlastně lidem, tak jak tady ten proces vůbec probíhá, abych si to dokázal představit a možná i lidi, kteří třeba si říkali, že by chtěli mít krásný vyladěný prostor, ale nikdy se nesetkali s nikým, kdo by to navrhoval podle feng shui a tak. Jak tady ten proces nějak jako probíhá, jak si to můžeme představit? Jo, mě nejvíc baví konzultace, když už lidi mají zařízeno. A třeba říkají, hele, já se tam necítím, nebo nefungují nám vztahy, nebo prostě jsme se přestěhovali, nevím, jak to poskládat. A já hodně se ptám, je to taková fyzioprohlídka, protože mám tady visí tyhle obrazy, a kdo sedí u toho stolu, kde a kde. A jsem šťastná, když můžeme hned hnout tou sedačkou, nebo přestavit něco, anebo tam doplníme jenom určitý dekorace a ono se změní ta esence. A když se navrhuje ten nový prostor, tak je to vlastně o tom, že se taky vlastně ptám. Většinou i vycházíme z té typologie data narození, z toho mapy časoprostoru, kde vlastně ten člověk potřebuje jakou barvu, co potřebuje v prostoru a pak se to tam zakomponuje. To znamená, kde já to vlastně rozkreslím, kde se umístí jaký zařizovací prvky a pak vycházíme z toho vkusu a to, co člověk potřebuje mít, jestli to bude minimalismus, nebo jestli to bude v barvách a v jakých barvách. Takže takhle úvodní konzultace, nějaké naladění se na prostě nějakou numerologii a tady ty věci, přizpůsobení se trošku stylu toho člověka a pak vlastně se to postupně teda začne skládat. Ano. Jo. A jednou třeba přišli manželé, že by chtěli změnit dětský pokoj pro dcery a já říkám, dobře, velmi ráda, ale nejdřív musíme vyřešit vaši ložnici. Je to úplně to samé, jako když přijdeš k logopedovi s dítětem. Ano, maminko, ale nejdřív vyřešíme vaše sykavky. To znamená, já musím začít u... Jako psychologa, jaký je vztah s tvojí matkou? Jo, aby ten vztah těch rodičů jako byl nastavený
A potom můžu nastavovat ten dětský pokoj. To je hezký. To je super, já jsem chtěla tady ještě dodat, že vlastně v tom minulém bydlení, kde jsem bydlela, takže Olga tam zapracovala krásně a že tam byly nádherný barvy a vlastně kdokoliv, kdo tam potom přišel, tak se cítila jako moc dobře. Takže vlastně tak, tenkrát si dělala i tu typologii, jakože bývalým příteli, teda já už jsem se potom odstěhovala, ale že to vlastně bylo krásné, jak to bylo do toho přírodná, fakt úplně do toho vkusu, úplně to tam mladilo, takže musím potvrdit a stále to děláš teda? Jo, tady ty typologie? Ano. Tak to, až bude mít to nový bydlení, jo. Tak se domluvíme. Ty jsou super ty typologie, protože vlastně ty jednak pochopíš sebe, ale pochopíš toho partnera, že pokud třeba ten partner bude mít silnýho psa v sobě, takže to není, že štěká na tebe, ale jenom hlídá teritorium. On jenom jeho pes vlastně štěká, protože říká vlastně tomu majiteli, hele, ti nedáváš mi to, co potřebuju. Nebo když koza v člověku začne mečet, tak je to o tom, hele, já mám málo doteku. To je krásné. Je to jenom prostě, že ty my jsme majitele těch zvířat a prostě jenom oni říkají, hele, já potřebuju prostě tohle a tohle, nedáváš mi to. Jasně. A ty se, já ještě mám jeden dotaz. Teď si na sítích sdělala, že tenhle ten rok 2023 je vodní ušák. Ano. Tak jestli nám můžeš říct nějaké jako věci, co vlastně nás čeká? Nebo co to znamená? Co to znamená? No? Hele, po bouřlivým vlastně tygrovi, který byl v džungli, chaos, prostě dobrodružství. 2022. Teďka 2022. Tak vlastně 22. myslím ledna, že to říkám dobře, vodní zajíc přebírá od něj tu štafetu. A zajíc je malý zvíře. Zajíc je malý chlupatý zvíře. Rostomilý malý chlupatý zvíře a má veliký uši. To znamená, zajíc je jeho dar největší je v naslouchání. Největší dar zajíce je v jemnosti a citlivosti. Když má člověk v sobě zajíce, tak jsou to skvělí diplomaté. Oni vlastně naslouchají, aby využili ty informace tak, jak by mělo dojít k míru nebo ke správnému vyjednávání. A já si myslím a cítím to tak, že tenhle rok právě o tom je najít v sobě toho vnitřního ušáka, ať už ho prostě mám z toho data narození nebo ne, ale být k sobě citlivá. To znamená, jak hodně cítím sebe přesně, jak od sebe neutíkám, v jaký místnosti jsem k sobě citlivá, je to ta měkká deka, je to to měkký povlečení, je to ten hrneček z toho jemného porcelánu, kde se mám jako ráda zjemnit a zcitlivit. A je to vodní zajíc, to znamená, a jsme u té vody, emoce, je to o té komunikaci, jak já sama se sebou, vlastně jsem ve flow, jak hodně mi protíká ta jemná řeka, ta energie tím prostorem, může vůbec zatéct až do rohů, a to jsou třeba ty vysoké kytky, nebo světlo vzhůru, jak hodně se vlastně cítím, když spolu mluvíme, je to vodopád emocí, co na sebe chrlíme? A nebo je to nádherný oceán radosti? V čem se můžu doma vykoupat? V jakým, jako v jaký energii? Takže to je takový spíš hodně naslouchání sama sobě. Vlastně. Je to hodně. Než jako ve vztahu jenom, tak spíš tý vnitřní moudrosti. Citlivě, vlastně. Citlivě, přesně, naslouchat sobě, protože pak slyším ty ostatní. Tak to bude zajímavý rok. To bude krásný rok. To bude právě rok zaměřený na vztahy, ale i na vztah jako sám k sobě. Dělá mi to dobře, nedělá mi to dobře. A hlavně zajíc vlastně miluje svoji noru. Miluje svůj domov. Tak možná to bude o tom opravdu dívat se na ty domovy jinak. Co je vůbec tím mým nejdůležitějším prostorem, co jsem si tam nanosila. Ale hlavně i dovolit si dívat se do té své jako vnitřní nory těch traumat, těch zranění, těch 13. komnat, těch kumbálů, kam chrlím, nebo těch skladů. A víš, jako, jako dovolit si vidět ten svůj smutek a jít za tím, kam až to jako sahá. Jít do té tmy. Tepecké, jako jo. To jsi říkala, že tě láká, jo, láká mě jít do tmy. Fakt jako pozorovat ty svoje kostlivce a zatancovat si s nima, i když to jako bude sakra bole. Přijde krásný, že vlastně ten rozhovor je v tuhle tu dobu, kdy vlastně ty tady jsem přirod, mohli jsme se na tohle zeptat a možná to teď pro lidi může být jako krásný takový naladění na celý téma toho roku.
takže nastrašme uši. Naslouchejme moudrosti. Jo. A oblíkejme se prostě do barev, který třeba potřebujeme mít pro nějakou příležitost ven, oblečení, ale buďme citliví a jemní a mějme ty nejjemnější jako slova, ale i ty krajky k sobě na tu kůži. Buďme sami sobě pod kůží. To je super, to jsme tak dokončili ten kruh toho rozhovoru, teď čím jsme začali vlastně. Je tady ještě něco na závěr, co by určitě mělo zaznít? Cokoliv, nějaký nasměrování možná posluchačů na cokoliv, co budeš chtít. Já si myslím, že poslouchejte tyhle podcasty. No. A kde tě můžou posluchači a diváci teda najít? Kde mě můžou najít? Můžou mě najít na stránkách www.olgabu.cz na mém webu. Můžou mě najít na kurzech, ať už živých nebo online. Můžou mě teďka najít od února, spouští můj vášeň, na improvizačních večerech. Hezký. Na improvizačních večerech, kde vlastně startujeme jako duo kecky. Dvě ženy, které se nebojí pokecat si o všem možném a zvát si lidi na pokec. Super. A brát si od nich boty. A vlastně na YouTube kanále a na facebookových stránkách Olgabu a Olga Bušková. Skvělý. No tak hele, moc děkujeme za tenhle úžasný rozhovor. Já děkuji, bylo mi velkou radost. A ještě jednou, já teda moc děkuji, že jsme mohli být v tomhle krásném prostoru. Pro mě osobně to je velká inspirace. Už jenom jsem vlastně vkročit a vidět, jak to může působit ten člověk. Děkuji. Tak děkuji všem. Děkuji. Tak, rozhovor je u konce a my moc děkujeme, že jste ho s námi poslouchali. Snad se vám líbil, bychom si ho moc užili a s Olgou bychom si nejradši povídali ještě další hodiny. Tak možná někdy v budoucnu vyjde nějaký pokračování. Práci Olgy najdete na webu www.olgabu.cz a sledovat ji samozřejmě můžete i na sociálních sítích. Nezapomeňte si taky zakliknout odběr našeho podcastu svojí cestou, pokud jste tak ještě neudělali, ať vám neuteče žádná nová epizoda a určitě tenhle rozhovor nazdílejte s někým, koho by toto téma Feng Shui mohlo oslovit, koho by mohlo zajímat. A tím udělejte takový malý, drobný skutek, protože sdílená radost je vždycky ta nejlepší radost. Ještě jednou vám děkujeme a přejeme vám, ať s láskou a vnitřním klidem jdete svou jedinečnou životní cestou a s radostí prožíváte všechno, co vás na ní potkává. Mějte se nádherně a naslyšenou u dalšího dílu podcastu Svojí cestou.